Cause it's been so long since I saw you, I know. But I often think of you though, and I want you to know I loved you so. Pani Kopková, ako sa dá učiť jazz? Napodobňovaním alebo... Ja si spomínam na jeden výrok slavní černošské zpěvačky Sarah Vaughan. Taky jí dali novináři takovou otázku a ona říkala, všechno se dá naučit, ale pak už to není jazz. A na tom něco je. Hlavně musíte to mít přece jen trošku v sobě. Jde o to rytmické cítění a i tu schopnost, třeba ty improvizace a vcítění se do té hudby. Třeba u mě už taky let kdo byl a říkal, paní Kopková chce zpívat jazz. Tak já říkám, no tak ho zpívej. No a teď najednou neví co a neví jak, tak říkám, no tak si vyber nějaký písnič, vyber si repertoár, co by se ti líbilo a pak zkusíme na tom třeba něco dělat. No jo, ale pak se najednou zjistí, že neumí frázovat, že prostě neudrží ten rytmus správně, i ta intonace, že to je špatně. Čili jako učit se to může. A něco se určitě naučí a když se to dělá sobě pro radost, tak je to jenom dobře. To jako nechce nikoho odradit. A naučí se hodně právě tím posloucháním a napodobováním. Ta možnost prostě je, ale jak říkám, jenom pár jich je opravdu těch, co se to učí taky. A navíc ještě to v nich je. Vy jste se s tímto darom samozřejmě narodili, ale mali jste nějakého konkrétného učitele jazzu, ku kterému jste chodili na klasické hodiny alebo klasicky na hodiny? Ne, no tak zaprvé já jsem vůbec netušila, že se tomu budu věnovat nebo že ve mně něco takového je. To všechno to bylo takový impulzivní, právě že jsem zaslechla ty nahrávky v tom rádiu a že mi to nějak někde oslovilo. A nikdo mě k ničemu neved, prostě jsem si já pak zatím jako šla a... Tak si to pro svoje potěšení zkoušela. Učitelé žádní nebyli, naopak jsem jednu dobu zpívala i operní repertoár. Chodila jsem k jistýmu profesorovi, ten ze mě chtěl udělat koloraturní soprán a podobně, no tak to brzo z toho sešlo. No ale jak šel život? Já teď jsem ta novinařina, ona u mě je vlastně pořád i v tom mém životě, že je to vlastně přes to zpívání. Takže já to mám takový, bych to řekla, no, takový neučesaný všecko, no nemám to takový zaškatulkovaný, že tady tohle a tohle. Já to mám tak, co najdu při cestě, s kým mluvím, koho poznám, co zrovna slyším. A tím, jak člověk je čím dál tím dospělejší, tak si to tak nějak v sobě utřídí podle své povahy a pak je z toho prostě Jana Koupková. A nakolko je improvizace připravená a nakolko ji naozaj tvoríte priamo na tom pódiu? Tak když cítím, že zrovna se necítím, tak mám vždycky jako takovou určitou základní improvizaci. Respektive improvizuju míň. A když naopak mám, jako to prostě ve mně je, no tak my tomu říkáme ty improvizaci, to je chorus. Takže těch chorusů, těch je prostě třeba, co já vím, jsou třeba 3, 4. Ale tak říkám, méně, zase více. No to je to podle toho, jak kdy člověk naladěný. Tak. Teraz, keby jsem vás na 10 sekund požádal nějakou improvizaci. No tak to se musím nadechnout. Co já vím? Třeba. Prosím, jaké jednoduché je napísat jazzovou skladbu. No tak to není jazzová skladba, to je takový popěvek, který vznikl zrovna teď. No, ten vznikol teraz, ale teraz si dáme nejaký, čo už vznikol dávnejšie a je nahratý na nejakom CDčku, takže? No tak ja bych teď dala jednu ze svých starších skladeb, ale mám ji pořád ráda. A je to práve o tom, je to taková popievkovitá, taneční, jmenuje se to Niana a je tam hodně práve těch perkusivních nástrojů. Takže Niana.
Inšpirácie pre jazzové skladby sú často aj v ľudových piesňach. Týka sa to aj vás, pani Kopková? A to byste koukali. Zrovna poslední dobou velice často a ráda zpívám krásnou slovenskou píseň Proč si k nám neprišel? Já jsem tě čekala. A mimochodem to je Skysúc, takže já zpívám přesně ten text, jak je. A ono se to s každou písní takhle dělat nedá, ale mně se ta melodie tak strašně líbila, že právě se svými kolegy, třeba Ondřej Kabena tady hraje na oud, na tu arabskou loutnu, Honza Keller violončelo, a pak jsou tam jenom takový tichý štětky na bicí, jako. A ta píseň je nádherná, máme ji tak jako jemně zaranžovanou. A musím říct, že i když to hrajeme před turisty, prostě před zahraničním publikem, najednou všechno stichne, protože je to krásný. No ale to bude taky na tom CDčku novým. Napísali jste aj dvě knižky, Recepty proti samotě a Zutí provádím z chutí. A to je pravda. To je dost úzká téma na jednu knihu, ne? No, Recepty proti samotě, kdybyste je viděl, tak taková veselá knížečka, kde jsou i veselý kresby a hlavně to začíná tím, že když se někdo se cítí sám, tak aby nebyl sám, tak ať si pořídí zrcadlo. Ráno se probudí, koukne se, kdo to v tom zrcadle je. Ježiš, to je hrozný. Co to tam je za člověka? Zdá se mi povědomí. A už jsou dva. No, tak jsou tam takový jako návody ze života. No a v tom Zutí provádím z chutí. Tam je mimo jiné v té knize i CDčko. A tam jsou právě hodně takový ty mý jako fejetony, texty, taky i veselý vlastně kresby. A proč taky názov? Protože je to pravda. No tam právě mám Zutí provádím z chutí. Ono to má taky určitý rytmus. Zutí provádím z chutí. Zutí provádím z chutí. Čiže to je zřejmě ten pocit, keď přicházíte unavená z koncertu večer a vyzujete si koncertné topánky. No, u mě to ještě jinak. Já si ráda právě hraju se zvukomalebností češtiny. O tom to hlavně je. Zvukomalebnost češtiny. I ty moje texty se vlastně na té zvukomalebnosti a hravosti vlastně se na tom zakládají. Taky tomu říkám zvukomalebno-rytmicko-ptákovská poezie. Takhle je to přesně. No, jazz má svoje pravidla, má i svoju improvizáciu. Improvizujete aj mimo jazzu v životě? Alebo a kdo ne? Máte svoje presné pravidla? To právě nemám. Taky, akorát takový, že je dobrý ráno se vyčistit zuby a večer taky. Ale samozřejmě každý je originál a takový prostě je, ale improvizovat se hodí. A těch situací v životě je někdy tolik, který se musí řešit, neboli člověk tím pádem improvizuje, takže kdybych si to všecko sečetla, co mě všecko potkalo. Na pódiu vám vycházejí ty improvizace lepší, ne? Jako na úradoch. Ale řeknu vám, nedávno jsme byli taky ve Zlíně, jsme měli koncert, strašně pěkná atmosféra, lidi, všechno. A mně se najednou, já cítím, jak najednou mi teče krev z nosu. Ale ještě jsem to včas zarazila. A teďka jsem říkala, teď na kluky se otočím, jako aby hráli další sola. A teď jsem nevěděla, co bude, jo, protože jestli to bude proudit dál, nebo jak se to zastaví, teď taková ta, teď lidi se koukají, co se to děje, že já jsem odešla z toho pódia. A no, tak to jsou věci, kdy najednou musíte nějak improvizovat a nebo vás vyhazují z domu, protože prostě to má novýho majitele a vy nemáte peníze na nový byt a hrozí vám, že budete bezdomovcem. No, to jsem taky zažila. No, všechno se v dobré obrátilo, jenomže teď zase jsem v domě, kde jsou čím dál tím větší nájmy, tak co... a tak dál, a tak dál. To si myslím, že máme, každý se potýkáme s něčím a musíme nějak ty improvizace prostě zvládat tak, aby se nám líbily. Pani Kopková, ďakujem veľmi pekne za túto príjemnú návštevu. Želám vám, aby ste mali stále toľko energie a nadšenia pre jazz, aby vám to veľmi dlho, dlho ešte vydržalo s jazzom a so spievaním. Takže... Ja hrozně děkuji za pozvání a přeju všem slovenským posluchačům, aby si našli cestu vždy k dobrý hudbě, i k tý jazzový. Je tam co najít. A jinak vám všem přeju hodně zdraví a radosti ze života. Takže jazzom k krajším zajtrajškom. OK. Čau vás. Pa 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 p
Pa-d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 a